Ahoj děti, na straně označené k čtyři jsme se dostali až ke čtvrtému cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Říkej, přečti a napiš. Tak se podíváme na první řádek. Řekněte mi, co je zde na obrázcích. Tohle je. Veka a tady sůl. Pokračujeme tady ve čtení. Pojďme všichni najednou. Kája kupuje veku. Aha, on bude kupovat to, co je tady na obrázcích na začátku. A to druhé je? Výborně, tak to tam dopíšete. Rozumíte? Fajn. Přerušte video. Vypracujte cvičení a potom se vraťte, porovnáme řešení. Držím vám palce. Tak a máte hotovo. Slibované řešení. Tohle by bylo moc veliké a tohle je dobře. Takže doděláme. Veka sůl, kája kupuje veku a sůl. Máte? Kroužek tady, Ona tady byla nápověda. Tady to je napsáno. Tak a tečka na konci věty. Fajn. Druhý řádek. Tady je káva a maso. Kamil kupuje kávu a maso. M, A, S, O jste dopsali. Tečka tam je. Dobře. Tady je voda a mák. Takže Dana kupuje Vodu a mák. Máte čárka tady nad A? Paráda. Takže jste zvládli, dá se říct, samostatně čtvrté cvičení.